já vás vítám u mého dalšího videa a dneska to bude takové speciální video. Tak se pojďme na ně podívat, bude to, jak se mi zlepšili hráči za dvě sezóny, tedy z roku 2012 do roku 2014 hrajou kariéru za AC Milan v kariéře. Tak, jdeme na to. Tak Marco Amelia, není to moje jednička, ale dal jsem ho na konci sezóny. Zahrál 14 zápasů a budu vám říkat, kolik zahrál v poslední sezóně a jak jsou na tom. To hraju na legendární, takže vidíme. No a takže má skok 79, chytání 77, výkov 70, reflex 82, výběr místa 78, zahrál 16 zápasů, 109 čistých kon, což myslím, že je hodně kvalitní. Pak Ignacio Abate, celkově se zlepšil, myslím, že jako vodost. Asi z 82 mám pomětí na 85 za dvě sezóny. Zlepšil se hlavně v těch statistikách souboj s kluzem, osobní skut stoje a osobní obrana. A zahrál mi 44 zápasů, z toho 1 gol, 3 asistence a 18 čistých kon, což je skvělý. A hraje se mi s tím hodně dobře. Tak Adil Rami, no ten se mi zlepšil o jeden jenom. No. A odehrál 43 zápasů, dal 3 góly a 1 asistenci. Nigel de Jong, odehrál 25 zápasů, 2 góly, 1 asistence a zlepšil se mi, myslím, taky o jednu. A nebo vůbec. Ale vím, že v nějakých statistikách takový, vždycky ty 30 letý zlepšil v takových těch, no. Ježíš Maria. Promiňte, musím to teď nějak. No tak, budu se taky od druhého hledat, no. Co mi fakt tohle to děje na schvál, blbý ovladač. Ty musí vlítnout zrovna, když natáčím, já už na to nemám, fakt ne. Chci takovou kovat. Tak, jsme tady zpátky, tak, Andrea Poli, teď se mi zlepšila asi se 78 nebo 77 na 83 a koukejte na tyto statistiky, kontrola míči 90, driblování 87, dlouhé přihrávky 90, krátké přihrávky 90, prostě skvělý hráč, dal mi 3 góly, 4 asistence, není to možná dost, ale s těm hraje mi hrozně důležitou roli v mém týmu, tak. Ricardo Montolivo, toho asi prodám, protože už moje 20 let a začne se zhoršovat. A on hrál jen 28 zápasů, protože byl z půl sezóny zraněný, no. A jak jaký má skvělé statistiky, jo, ale... Tak, Jonathan Biabiany, toho jsem koupil v polovině sezóny, takže odhrál nějakých jenom 15 zápasů. To je nějakých víc, jako 20, protože půlka z těch zápasů ještě, když hrál v Parmě. Ale to je koukněte, to je jeden z nejrychlejších hráčů ve FIFA, ne-li nejrychlejší na rychlost sprintu. To je skvělej hráč, no. Tak dál. Urbi Emanuelson, 28 je. Zase jsem 27 zápasů, ale zase byl si 4 měsíce zraněný. Mám ho hrozně rád, rychlej. A je to obránce a můžu ho dát i na kraj zálohy. Tak Adel Tarab, 25. Odehrál 45 zápasů, 11 gólů, 5 asistencí. Kontrola míče 91, driblování 91. A dlouhé přihrávky 83, krátké přihrávky 91, střely z dálky 86, cíl střely 87. No, prostě skvělý hráč. Tak Gianpaolo Pazzini. Možná ho většina z vás ho nezná, ale já vám prostě něco řeknu. Tenhle ten hráč je jeden z nejlepších střelců ve světě. Dá skoro z každé situace góla. Na ty statistiky se podívejte. 41 zápasů, 31 gólů a 10 asistentů. A z toho, řekl bych, neli polovinu, odehrál jako střídající hráč, protože tam byl i El Sharavi, že? No a zakončil ani svoji 87 hlavičky, 89. A je celkem ještě rychlej na to, jak je dobrý. Takže prostě tohle byste si mali koupit, jemu na začátku 13, 28, takže ideálně. Pak,
kdo jiný než Super Mario. Mario Balotelli 88, zatřil se mi asi od 3. Kontrola míče a ta jeho rychlost a síla, prostě nepřekonatelný hráč. 52 zápasů, 34 gólů. V poháru mistrů mi hrál hrozně důležitou roli, postoupil jsem až do finále, ale tam jsem prohrál s Chelsea. Chelsea, to je taky ten tým. Tak pak Mattia De Ciglio, který hrozně zlepšil. A Serie 16, no prostě 21 zápasů, měl jsem vždycky za abatem. Celkem rychlý obránce, no to je tak všechno. Tak, Paul Pogba, brilantní hráč. Ten se mi zlepšil hodně, koupil jsem ho z Juventusu a už ho mám asi rok a půl, no to je jedno. A měl 72 a má 81,5 sezóny. Kontrola míče, driblování, dlouhé přihrávky, krátké, prostě skvělý hráč, mladej. Didak, neznám, ale výborný útok. Jo, ještě jsem vám neřekl, kolik odehrál zápasů. Tak 31 zápasů, 1 gól. Didak, 16 zápasů, 1 gól. Spíš jako by střídal, ale koukněte na ty statistiky, ty skůzy, jako dobrý obránce. Pak El Sharawy, 41 zápasů, 8 gólů, 9 asistencí, rychlost, pak kontrola míče, driblování i zakončování se hrozně zlepšilo. Pak Shinji Kagawa, toho jsem kupoval, 45 zápasů, 13 gólů, 11 asistencí, 93 zrychlení, 82 sprint, kontrola míče, driblování, to je úplně krátké přihrávky. Amazing, jak bych to řekl. Robinho, už mu je 30, ale podívejte si, kolik odehrál zápasů, jako důležitý článek, pořád. Rychle je pořád mršnej a ta kontrola míče a driblování k nepřekonání. Pak Igor Akinfeyev, to je další, to je výborný golman, koupil jsem ho z CSKA Moskva a měl 84 statistiky. A teď koukejte na to, brr skok 91, brr reflex 95, výkop 86, výběr místa 84, chytání 87. To je fakt výborný golman a je mu ještě pořád 28, to ještě jde na brankáře. Tak, Francisco Alizon, to jsou talenti, jeden zápas, jeden gol, jedna asistence, to jsem dal na konci sezony. Chris Blake, to jsem koupil, vzal jsem si ho z volných hráčů, jsou Mateo Marchione, to ne, Enzo Fernandez, tak tady bych mohl. 9 zápasů, 1 gól. Podívejte se, má 61 hodnocení. Zrychlení nic, strašný. A koukejte, kontrola míče 75, 77 driblování. Na takového hráče je opravdu úžasné. A je to syn Zidaneho. Romagnoli, 10 zápasů, 0 gólů, ale hodně talentovaný obránce. Keisuke Honda, ano. 32 zápasů, 49 zápasů, 10 gólů, 14 asistencí. Koukněte se na driblování, síla střely, faleš, rychlost. To je prostě skvělý hráč. Holter Birsa, 12 zápasů, 4 góly, nic moc. Surreale Montari, 13 zápasů, taky nic moc, ale jo, síla, výskok. Pak Carmona, to jsou hráči na hostování. Ale rychlej hráč. Mattia Valotti, taky na hostování. Alberto Paloschi, ten se mi zlepšil asi o 10. Takže pořád na hostování, jeho zakončování 85, už se na něj těším. Gant, Gabriel, Mbaye Young, no nic moc. Tak jo, tak já se na vás budu těšit u dalšího videa a doufám, že to bude zase Swifty a nebo Ziky. Tak jo, dejte mi like, pokud se vám tohle video líbilo, nebo odběr. Tak čau.